Dámy a pánové, Paráliška, něco si přejte. A vy jste si určitě přáli, abych přišel s videem ze hry Velvetist do City of the Machine Guns. Hra, vlastně to není ještě hra, ale zatím je to prototyp od českého vývojového studia, můžu říct, Siček Arts. Několik lidí se rozhodlo, že udělá hru a máme tady teďka prototyp. Hned ze začátku chci říct, že se určitě nejedná o finální produkt, takže určitě tohle se nemůžete brát jako prostě reprezentaci té hry samotné, ale spíš tohle, co má reprezentovat čistě tu myšlenku, jakou autoři mají. Tak se jdeme na to mrknout. Zapli jsme akorát hru a hned na nás tady vyskočí hezký textík, kde nám tedy autoři děkují, že jsme si stáhli prototyp hry Velvetist The City of Machine Guns. Hlavním cílem prototypu je představit vizi naší hry a naše schopnosti takovou hru vytvořit. A dalším cílem je získání konstruktivní zpětné vazby, která nám pomůže vylepšit nejen samotný prototyp, ale především budoucí plnou hru. Prototyp není demo ani plnohodnotná hra. Obsahuje pouze základní kostru, na které chceme plnou hru vystavět. Setká se s menším množstvím vozidel, postav a s jednou misí. V lednu 2019 jsme ve dvou lidech začali vytvářet tento projekt inspirovaný mechanikami legendární české hry, ovšem zasazený do éry normalizace. Tou legendární českou hrou myslejí první mafii. Pro vznik Sověty okupovaného města Samopalu, inspirovaného mimo jiné Prahou, jsme vytvořili řadu solidních nástrojů na rychlou tvorbu budov, ulic a soudruhů kráčejících po bulvárech města zaplněného transparenty a propagandou. Vytvořili jsme systém pro lineární filmový zážitek, odehrávající se v otevřeném městě. To znamená přiřazování úkolů, správa inventáře, pohyb s hlavního hrdiny a umělou inteligenci nepřátel. Dobře. A stvořili jsme dvě čtvrti na břehu řeky Melbe, ve kterých se prohání hlavní hrdina Luka a jeho nerozlučný kámoš Richard. Příběh sleduje jejich životní osudy v totalitním režimu, navázání na underground, vexláky a disidenty. Děj prototypu je zasazen přibližně do první třetiny celého příběhu. Pro vývoj plnohodnotného titulu je pro nás nezbytný investor nebo zdařila crowdfundingová kampaň. Ze získaných peněz bude možné přizvat další lidi do vývoje a hru vytvořit v rozumném časovém horizontu, což by určitě chtělo a držím palce, aby se jim jedna z těch věcí nebo klidně i obě, aby se jim prostě podařili. No a hned jak to tady vidíme, tak je naprosto jasný, že inspirace mafii je opravdu, opravdu jasná. A my si projdeme tutoriál a začneme právě tu jednu misi, která byla zmíněna na začátku. A ještě se podíváme tady do nastavení. V nastavení si můžete změnit jazyk, aktuálně dostupná angličtina a čeština, my si necháme češtinu. Mám zaplé titulky, mám zaplý nějaký HUD, takže vidím, kolik mám nábojů a tak. Retro vzhled, nevím, to jsem neskoušel, můžeme to ještě tak potom vyzkoušet. Samozřejmě nějaký nastavení efektů, stínu, antialiasingu a rozlišení, jasná věc. Hratelnost, tady nic moc, já jsem vypnul tutoriál ve hře, protože to nepotřebujeme, to je docela takový rušivý. A akorát zvuky. Zvuky jsou v tuto chvíli dost takový nevyvážený, není slyšet skvělý dubbing, který je součástí hry a určitě vás o něj nechci jakoby ochudit, protože to si myslím, že na tom prototypu je v tuhle chvíli úplně to top, tak doufám, že jsem ten zvuk už vyladil tak, aby bylo všechno dobře slyšet. A my se jdeme rovnou podívat na ten tutoriál. Budíček. Tak stávej ty chlapy, že ty ses zase vožral. To jsem si mohl myslet. Ale nezapomněl si, doufám, ještě, jak se chodí. Ještě se vás neupozorně na jednu věc. Ten sem prototyp je opravdu našlapaný právě dialogy. Vlastně dubbingem. Takže nebudu ho přerušovat, protože opravdu si myslím, že to je to top, co teďka ten prototyp nabízí. Úplnej pionýr. Otevři si mapu a trochu se zorientuj, kde co je. V misi se můžeš dokonce řídit podle kompasu vlevo nahoře. Teď tam ale žádný není. Ale v misi se ti objeví.
Tak nebo tak, ty ses tu měl trošku porozhlídnout, soudruhu. To si píš, soudruhu, co tu máme? No, čerstvý vzduch, ptáci zpívají, ale ohniště je nějaký chcíplý. Když se k němu přiblížíš, zobrazí se vlevo dole ikona akčního tlačítka E. To můžeš stisknout vždycky, když budeš chtít něco použít anebo sebrat. No tak už se nezdržuj a zapal nám oheň, trampíku. Tak, oheň jsme zapálili. A samozřejmě, typická záležitost mafie, prostě taková lékárnička na stěně. Super záležitost, co kytara? S kytarou nic nemůžeme. Tak budeme pokračovat dál. Co tu máme? Naša škárna tě užije, soudruhu. Ale co takhle bránit vlast? Jak to máš se střílením? Vem si zbraň ze stolku a uvidíme. Ne, to nechci. Počkat. Tommy gun. Naša škárna tě užije, soudruhu. Ale to už jsme slyšeli. Ale co takhle bránit vlast? Kamaráde, tak pojď. Střílením? Čoče, to kope. Vem si zbraň ze stolku a uvidíme. To kope. Jen nezapomeň, že si můžeš přibližovat pohled. A když ti dojdou náboje, musíš vyměnit zásobník. Ale když ho zase vyhodíš poloplnej, ztratíš i náboje, co v něm byly. No na to si dej pozor, mohly by ti pak chybět. Díky, soudruhu, to mě nenapadlo, takže opravdu spousta tyhle těch věcí z mafie je vlastně jakoby dochovaných v tyhle hře. Doufám, že víš, jak se řídí auto. Jen nezapomeň, že to není tank. Když potřebuješ rychle zabrzdit, použij ruční brzdu. Můžeš si měnit pohledy a kameru uvolňovat, aby ses mohl rozhlídnout na ty krásy světa. Ale ne, že tu kameru ulomíš. Stála Mailand. Já se omlouvám, že se během těch dialogů nějak nehýbu, protože ty spouštěcí místa jsou takový jako divně rozhozený, tak to zase nechci jako přerušovat. Ale máme tady klasickýho pláťáka. Teď jsem zapomněl, teď mi vypadlo to jméno, jak se jmenuje, jak se tomu říká oficiálně. Máme tady tráboše, máme tady veřejnou bezpečnost, buďte zdraví, to něco nevím. Nějaká škodovka, je to možný? Nakladák? Nebo volha, něco takovýho úplně šíleného. Bohužel, nejsem zase jako tak, zase tak starý nejsem. Tak zkusíme tráboše. Pojď sem. Tak frčíme. Jak říkal, nesmíme zapomenout na ruční brzdu. Ta by byla taky dobrá. A jak funguje, pojď. No nádhera, tohle co Trabant na životě nezažil. Pít pivo a kouřit starský, tak to je pohoda. A co takhle si střihnout půlmaraton, Jestli se na to necítíš, dej si alespoň výklus. A taky trochu procvič klouby. Můžeš běhat a můžeš se i krčit. A taky si přepínat mezi chůzí a během. A dokonce si měnit pohledy. No to je úžasný. Taky si myslím, že je to úžasný. Sice máme tady jenom dva pohledy, ale T-back je fakt dobrý. Tak jo, tak tohle je tutoriál, no tak a jdeme na ostrou věc, ne? Město samopalů, 2 roky po invazi 5 armád východního bloku. Tenkrát jsem s Richardem pracovali pro místního vexláka Pepase. Myslel jsem si, že vím, jak to ve městě chodí, ale po téhle práci jsem začal pochybovat. Jim to mohl dabovat taky, tyjo. Plný profík. Tak, tohle z toho opravdu zase taková záležitost mafie. Kdy se proletíme nad tím samotným městem, ukážeme si ty lokace, které tady jsou. Vlastně si to ukážeme, jak vlastně je to všechno poklidný, všechno je v pořádku, dokud samozřejmě nepřijdeme do města my. Teda my tady už teda jsme, ale až se do toho vrhneme, tak
To tady vůbec nikdo nepřežije, protože Velvetist... Těžko je zraky. No, je docela pozdě. Richarde. Co je, jsem v garáži. Jo, já se jenom to převleču. Počkej, vole. Ty vole, ty jsi úplně v prdeli. Teď víš, že musíme ještě rozvést ty zásilky, co nám dal Pepas. Dobrý ráno. Ty budeš řídit, kamaráde. Ale mě blbě. Sorry, brácho, ty vole, já už jsem si dal pivsona a nehodlám jako... Ty vole, ty jsi prase. Nehodlám, ty vole, se dostat do konfliktu s nějakou sovětskou kadlubnou. No, nevím, jestli bude lepší, že budu řídit já. Tak to jsi měl rozmyslet dřív, než jsem si jádal to pivečko. Tak jo, náš hrdina se právě tady zbudil, chlapci evidentně měli minulou noc napilno, tyho 4:45. Odpoledne ještě k tomu, no tak to je fakt nářez. No tak jdeme rozvíst nějaký zásilky od Pepase. Tak kam jdem? No hele, mám od Pepase nějaký krabice. No jo, my víme, jak se řídí auto. Kočka má. Nějaký starší věci, nic převratného. Ale pár lidí slíbilo, že za to dají docela hlubý prachy, tak víš co. Co, zní dobře. Jo, nejdřív jdeme k jenomu chlápkovi. To je nějaký vypitej komuž. Co má dílu na špajchru a tam to máme dovést. Neuč se řídit, ty vole. Komuž. Kde, kdo tam není, on to tam dovéz a nechá to tam a je to prdele. A brachy? No a ty dá Pepasovi, až si to vyzvedne, ne? Chrašo. Tak to jdeme zavíst. Jojojojojojoj. Ne. Jdeme zavíst to nějakýmu komoušovi. První zásilku. Můžeme tady trochu vyzkoušet nějaký kamery. Ou, oh, takže z nárazníku. Z kapoty, vedle kola, z kabiny, krucinál, top down, no nádhera, všechno jsme to vyzkoušeli, tak, tak, zajedeme si tady na místo. Tady je to. Dobře, kam to mám dát? No, říkal, že to chce chodit tady ke dveřím někam. Hlavně ručku. Tak. Krabici. Člověče, ti to chrastí. Co v tom máš? Tak mu to tady hodíme ke dveřím. Jako lidi. Tak jo. A druhou vezeme do hospody, kde dělá Míla. Hele. Ta holka, co tam dělá čišnici? Mhm. Jsem slyšel, že je to taková undergroundová grupí. Co? No, jakože šíří volnou lásku zrovna s Androše. Jo, to jo. Jednou si to rozdala se třema chlapama najednou. Jako fakt. Takový holky jsou nejlepší. Se dvěmi dalšíma chlapama v posteli. Ty vole, až tak najednou zase ne. Já jsem to nemyslel. Jak teda? No prostě na jeden zátah, ale pěkně postupně, aby každý měl chápeš kvírek na svoji práci. Aha, to víš jak? Jsi tam byl? No řekněme, že jsem se tam tak jako přichomitnul. Byl jsem tam pro nějaký samizdaty. Jo, samizdaty. Jak se ti ty samizdaty líbily? No, bylo ještě před invazí, to se ani nedá počítat. To jako by se nestalo ani. Navíc ty máš co říkat. Aha. Tak, můžeme si tady prohlídnout město. Samozřejmě i VB nás bude tady pronásledovat, ale my jim ujedeme. Tady se dá, strašně snadno se jim dá ujet. To ještě samozřejmě není dotažený, ale to město vůbec nevypadá špatně, na to, že to je prototyp. Tak tady vlastně si ukážeme, můžeme si ukázat mapu. Máme tady vlastně dvě části města, takhle krásně vymodelovaný. Vůbec to nevypadá špatně a fakt to vypadá jak prostě na komoušu, no.
Tak, my to tady musíme dojet do hospody za Mílou. Míla je nějaká opravdu děvčica teda, se musí nechat, protože co nám tady Ríša vykládal, tak to teda je zajímavý. A to přejel. Jsme tady, zajed do vjezdu a pak hezky přes dvore, kolem garáží, doprava. Ano, pane. Ty do prdele, čím dřív tam budeme, tím dřív si můžeme dát pivo. Jako nechci nic říkat, ale Trabant teda jako fakt brzdí tak, jak bych si představoval, že brzdí Trabant. To se musí nechat. Tak. Já to rovnou skočím připarkovat, tak tam najeď pozadu a já se odsud nějak vymotám. Okay, no jako ale, upřímně, pochybuji, že se takhle Trabant teda přetáčel. No tak! Krucina, co s tím volantem děláš? Zapnu si spás? Tyhle lidi už žádný není. Máme si nás zabil, ty kreténe. Aj klid. Jako mi to nebudete věřit, ale když jsem to hrál poprvý, tak jsem tady zaparkoval jak pán. A samozřejmě, když to jdu natáčet, tak to takový šmoulím. Tak jo, tak co hospoda? Je otevřeno? Čověče, taky co váš? No líp než já, ale na to musím mít kapcénu. Mám holé ruce? A nebo holé v ruce? Tak, vezmeme krabicu pro Mílu. A, počkej, jsem možná měl zjít z té strany. Krabice. A se to hrastí. No ale tak do hospody už to chápu, ale tyjo, pro tam toho komouše. To bylo zajímavý. Tak. Ježiš, Luka, ahoj, ako se máš? No, čau šťávo, kam tečeš? Něco jsme ti přinesli. Zasilka od Pepasa? Jste zlatý. Hodíš mi to na lavo vedla sudu od piva? Potom doraz dovnútra, hneď sa za vami zastavím, hej? No hej. Tak jo, tak tady to máš. A jdeme na pívko. Protože včera samozřejmě nám to nestačilo. A naprav se tím, čím jsi se pokazil, že jo? Klasička, klasička. A tady máme orgána. Státní moci. Buď zdrav. Možná bys měl přestat vykládat, čím jsme nejí a zjistil, čím je, ale skončil dříve a to přijdeš. No, tak já zase napijem. No, místní filozofové. Čus, Ríša. Co pak to je za hezkou prdelku? Myslíš si, že mám pěknou prdelku? Něco mi říká, že si to tady myslí všichni, Mílo. A čo ty, Luka? Čo si myslíš ty? Že tvoje prdelka je o to hezčí, když vím, že nejsi kráva. Ha, no, ďakujem za kompliment. Som počula, že ste boli na plastikoch. To tady Luka. Jo, bylo to trochu divočejší, než jsem počítal. Tak to muselo být super. Tiež by som niekedy chcela zájsť, alebo niekde zohnať kazetu a... Líbí se ti, jak hrajú? Mne sa páčia všetky kapely. A okrem toho je to jediná kapela, ktorá... Ajajaj, aj čuchám pruse. Co? Co ti myslíš? To sú ty posraní vexláci. Spíš? Buď zdrav. No, to není tak snadný, malku jen tak nepustí. A nestačí, keď poviem, že nie som kravá? Ne. Skúsiť to môžem, že jo, ale... No ale teď ty hrát jen tak nebudou, ty koncerty jsou dost utajovaný, hrajou maximálně jenom za 3 měsíce. A počkej, já mám přece nějaký kazety v autě, ne? Jestli teda nějaký chceš. A nejsou pro Pepase? Luka. Ty jsou moje. Pro vize, kamaráde. Iha, vážně bys mi jednu dal? To víš jo, řekni mi potom a já se pro ně stavím. Ale teď nám řekni, Mílo, kdy dneska končíš? To je, Ríšo, ty jsi dneska zabodoval, to se musí nechat. No, upřímně, ty obličeje to jsou trošku creepy, co si budeme, jo? Ale dá se to pochopit. Jo, tak my už poletíme. Ráno vstávám. Hele, ještě nemám dopitý pivo. Ríšo, nezabudol si na ty kazety? To víš, jo. Jo, plastici. Chvíli, počkej. Počuj, ako je to s tými jeho rukami? Co s nima? Tak mají jich porezané, nie? Jo, to si udělal sám. To drsoň. Vážně? Kvůli vojně. Fuh, to je šialené.
Lepší než vojna. Taky si myslím. Ajajaj. Ríšo, bacha! Bracha na 6 hodinách! Co ty jej vyhol? Kurva, to je ten nebylní pásek. Kde je ten druhej zmrt? Kde myslíš? Tam, kde jsi ho viděl, ne? Bože. A teď to začne. Tady je trochu taková blbá sekvence. Kdy teď... Ne, ještě ne. Teď! Tady po mně všichni strašně šijou. A... Já hned umřel, takže první smrt. Jdem na to! To a já jsem se přetočil. Ne, utíkej. Dobrý, 15 životů. Ale to nevadí, protože já tady vezmu lékárničku. A teď tady potřebuju sejmout pár bastardů. A pojď. Jo, hlava, pěkně, pěkně, pěkně. Au, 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 au. Cípni. Přebí. Času dost. Au, no tak 4 náboje, haj. A máme tady pivo, protože my si to uděláme těžší. Přidá nám to 40 životů. Co kamaráde, kde máš nějakou zbraň? Tady máš zbraň? Tak, mám náboje do zbraně. A samozřejmě jsme vypili jedno pivo, tak už to s náma trochu hraje. Protože to asi nebylo naše první, že jo, dneska. Kamaráde, jsi tam ale vyloupnul. Ne, nevyhazuj to! Ne! Bože! Dobře. Myslím, že tohle není ta hra. Čoče. Tak. Ne, ještě jednu ránu. Tak. Dobrý, týpek na balkóně. Čoče, s tím pivem je to fakt špatný. Neměl jsem ho brát úplně. Bum. Do prčic. Dobrý, týpek dole. Ale bohužel, tady je ještě další, bohužel, au, a ten má brokovnici, ten je příjemný. Ale dobrý, toho jsme zandali. Tak, teď potřebujeme sebrat tomu ten somu pistoli. Doufám, že, jo. Kolik má? Co? Teď jsem sebral náboje. Dobře, tak jsem asi nesebral náboje, protože jsem je asi kopnul někam dopryč. No tak to nedám. Dámy a pánové, to nedám. To je v háji. Kolik vás tady je, kluci? 2. Musím mu dát aspoň jednu hlavu. Dobrý, 1 down. Ne, dobře, magnum, poslední náboj. No tak to je v háji. Boha. Počkej, ještě tady je jeden týpek. Doufám, že se za mnou ten týpek nerozeběhne. Tady má brokovnici, pojď. Tak, pojď. A on nemá žádný náboje. Možná. Ne, no ne. Tomu týpku je z balkonu, to spadlo na zem. Přeběhem a jdem na něj. Tenhle ten si to zaslouží. Pojď, kde seš? Kde je? Krucifix už vystřízlivěj. Kde je? Kde je ten borec? Někam zmizel! Já se tady kvůli němu stresuju. Blbec. Ríšo, žiješ? Šéfe, koukejte. No co mám koukat? Tak ten hajzl se schovává v lisovině. Zaplním tu kraxnu a jedem si pro něj. Neblázni, to je náš tráboš. Ty zmetku. Tak tebe si najdu. Člověk, někam střílíš? Ríšo, jsi v pohodě? No. Jo, ne. Tak se pohodně, musíme kurva za nima. Krucifix Ríša vypadá, že je úplně dělí se smrtí. Zmrdy můžu dostat! Tak asi jdem. Kamaráde, tobě nic nedá, mám 6 nábojů. Možná už ani ne. Tak a máme tady honičku, dámy a pánové. Honičku na časový limit. Brzdu, už jsem odbrzdil a jedu. Máme na to 60 vteřin, tak jedem. A já už si zase nepamatuju, kudy má. Hele, Kedlubno, na tebe nemám čas, jedem. Tady jsme se takticky opřeli. A frčíme, 30 vteřin, šup.
Jeď! OK. No, takže nějaký pohlední, kvalitní autíčko, kvalitní. Kvalitní. A tamhle, tamhle to bude. Jedem. Buďte zdraví. Tak. Frč, Luko. Ty blázne. Ne. Dobrý. Jedem. Jsme tu. Tak jo, jdeme spleskat ty týpky. Jdeme na ně. Do prdele, už jsou. Zaparkuj. Neřby po Pepasovi. Musíme za ním. To stejně nepomůže. Tak co máme za ty? Máme nějaký magnum, máme nějakou brokárnu a máme klasickou pistoli. Tak jo, tak jdeme na to. Tak, kde jste, borci? Už nejsem ožralej, protože samozřejmě jsem vystřízlivěl cestou. Ou. Krucifix, hele Richarde, pořeš to, já jsem zase přebil 4 náboje. Bože. Jo, jako Richard je naštěstí nesmrtelný, ale když se do něj trefíte, tak, tak už vás, milý zlatý, teda jako dobře zprasí, takže jako radši se do něj netrefujte. No, to je potom takový nepříjemný, když vás prasí váš ocní kamarád. Tohle je týpek nahoře. Tak to byla pěkná hlava. Pojď. Druhá. Co budeme počítat headshoty. Týpek, pojď. Třetí. No ty padaj. Top. No, čtvrtá. Richarde, já ti nechci nic říkat, ale jsi úplně na prd, kamarád teda, jo. Teď mě málem tady zprasil týpek. A to by to bylo co? To by to bylo úplně jedno. Takhle se kamarád nechová. Co, je tady týpek? Je tady týpek. Ty bau, pátá. No tak ten. Tady kluci zažívají středověk. Hele, Richarde, ale já se bojím, že tě zase trefím. Ne. No, tak tam běž. Vyžer to, tak, správně. Tak. Šestá hlava. Ne. Ty. Ty jsi mě nechal zabít, Richarde! Nejhorší kamarád na světě. No to jste se snad zbláznili, ne? No já to už jsme viděli. Na ně! Mám holé ruce? To je roztrhat. Nejdřív jdu roztrhat Richarde, protože to je blb. Dobrý. Kde je ten z toho zabradlí? Tady jenom jeden. Potřebuji přebít. Ne, to jsem neudělal. Dobrý. Uf. Kde je ten z toho zábradlí? To jsi ho zabil? Richarde? Přiznej se. Tam boutíci. Dobrý. Tamhle je druhej. Ty ho nemůžeš trefit, nebo co? Ježiš, ty jsi želavej, Richarde. Bože, jsi ještě levější než já. Mně se nelíbí, že jsem neviděl tam toho týpka. Ne, on je mrtvý. Dobrý, Richarde, překonal jsi se. Tentokrát jsi se překonal. Jsi se zachoval jako kamarád, konečně. Tak, jdeme rychle. Ne, zabili Pepase. No jinak jako pěkná. Pěkný skládek, pěkný. Tak. Dejte Pepase, anebo život. Jdem na ně. Jo, jsme drsný, kluci. Jsme drsný. Luko? Pepo? Pepa si co? Co je tohle zač? Všichni se uklidněte. Luko? Richarde? Zbraně dolů. Tito pánové se rozhodli, že už se jim práce u Johnnyho Noláka tolik nezamlouvá. Rozumíme si? No jasně, úplně, hele. Vůbec nevím, o čem mluvíš, ale v pohodě. A pánové? Pokud nás teď omluvíte, musíme ještě něco probrat. To je vražda. Napsala. Tak to je konec. Konec celého dema. Nebo prototypu, omlouvám se. Není to demo, je to prototyp. A opravdu je z toho cítit ta atmosféra první mafie. Opravdu. Myslím, že až to, co Marek uvidí, tak bude se mnou souhlasit.
Já držím palce samozřejmě autorům, aby se jim to povedlo a doufám opravdu, jako pevně věřím v to, že si kluci nevybrali prostě, nebo nenabrali si prostě až moc, až příliš a že to prostě dotáhnou do zdárného konce. Zatím ta hudba, co tam je, tak se mi líbí. Ta grafická stránka samozřejmě bude potřeba brutálně pořešit, ale běží to na Unrealu, takže určitě meze se jim nekladou a věřím, že to prostě nějakým způsobem dotáhnou do konce. A pokud chcete, tak určitě přejděte na jejich stránky, na internet, samozřejmě na jejich oficiální web, na Steam, na Discord, určitě budou autoři rádi, že se o jejich hře dozvědělo vícero lidí. A já vám taky děkuju za to, že jste se koukali na tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, pokud ne, tak dejte dislike. Do komentářů napište, co si myslíte o té hře, jestli se vám taky tak líbila jako mě. A samozřejmě v popisku zkontrolujte všechny odkazy, co tam jsou. Facebook, Instagram, Twitter, Discord, všechno se na to můžete mrknout. Jak náš, tak jejich. A to je asi všechno. Jo, ještě samozřejmě tlačítko odebírat společně se zvonečkem pro multiplatformní pruzení. No a jinak užívejte dne. Samozřejmě zůstaňte Češi a mějte se hezky. Ahoj.